Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlédneme si pergamen s hodinami, trochu si to zvětšíme a prohlížíme. Jsou zde hodiny a dole je napsáno, je půl, ano, velká ručička je na šestce. A malá ručička je na polovině cesty ke trojce. A Matý se, kdo psal, je půl třetí. Aha, a už vím, co máme dělat. Tak, první hodiny je půl, velká ručička na šestce, a malá ručička směřuje na polovině cesty ke trojce. Je půl třetí. Tak to je jako na pergamenu, tak teď něco nového. Je půl. Velká ručička je na šestce a malá ručička je na půl cesty k pětce. Je půl páté. Je půl, ano, správně, velká ručička je na šestce a malá ručička je na polovině cesty k jedničce. Je půl jedné. Je půl. Velká ručička na šestce, malá ručička na polovině cesty k sedmičce. Je půl sedmé. Rozumíte? Tak dopište, kolik je hodin.